Já zdravím diváky u dalšího videa a v dnešním díle se budeme věnovat jídlu. A přesně se podíváme na takovou jeho vlastně efektivitu toho jídla, který dneska máme, toho, jak jídlo přijímáme a toho, co je vlastně na tom špatně z mýho pohledu. Takže když si to vezmeme úplně od začátku. V dnešní době jídlo nebo strava, kterou vlastně my přijímáme, tak se hrozně dlouhou dobu nějak nezměnilo. Žijeme ve světě, kde z technologií, které byly takhle obrovský, tak máme takovýhle malinký krabičky, třeba telefony nosíme v kapse, funguje nám to, dělá to lepší fotky než co kdy dřív. Používáme ke stavbě vlastně budov nebo čehokoliv, používáme úplně jiný materiály. Používáme úplně jiný technologie, úplně ke všemu, všechno vlastně se neskutečným způsobem vyvíjí. A ta strava, nebo vlastně potrava, jak my ji přijímáme a jak na ní se koukáme, tak zůstává víceméně skoro pořád stejná. A to jedno člověka přece jenom nutí k zamyšlení, je to správně, nebo proč se to vlastně s tím nehejbe. A těch důvodů je tady několik. Určitě jsou tu některé státy, kteří se vlastně snaží nějakým způsobem udělat nějakou tu revoluci nebo nějakým způsobem změnit to, jak se věci dělaly nebo jak se věci dělají a dělat je jinak. Viz třeba Asie, kde se opravdu teďko snaží hodně preferovat ten hmyz, jakožto výborný zdroj bílkovin a tak dále, protože lidí je tam hrozně moc a toho jídla už tolik není. Takže se snaží najít nějakým způsobem náhradu. Otázka je, jestli pořád je to ten směr, kterým by se lidstvo mělo vydat, a nebo by jsme se měli vydat trošičku jinam. Určitě někdo z vás slyšel třeba, dejme tomu, o jídle, jako je mana, nebo o jiných alternativách. O co se jedná pro ty, kteří netušíte, tak jde o to, že dneska se vyrábí vlastně nějakým způsobem náhražky pestré stravy, kterou dostanete v podobě prášku, oleje a tak dál, kterou si namícháte, to vypijete, během dne si jich dáte takhle několik těch drinků a vlastně poskytne to tělu absolutně všechny potřebné živiny, které to tělo vyžaduje, a nezískáváte, nebo vlastně nedostáváte do těla zároveň hromadu nepotřebných látek, který v jídle, který si koupíme v supermarketu a tak dále, tak dost často máte. Problém týhletý, dejme tomu stravy, je ten, že zaprvé používá se krátkou dobu, takže nevíme, jaký následky vlastně na to zažívání lidský z dlouhodobého hlediska má. Můžeme se třeba podívat, máme doplňky stravy, jako jsou třeba proteiny, sacharidy a tyhle ty látky, které vlastně používají většinou sportovci nebo tak dále, k tomu, aby vlastně doplnili ty potřebné živiny, které chtějí do sebe vlastně za ten den dostat a nechtějí do sebe spát obrovský kvantum jídla, protože obrovský kvantum jídla je hrozně moc velký nápor vlastně na vnitřnosti, které se rychle opotřebovávají, takže vlastně nějakým způsobem se určitý složky do sebe dostávají tady v té podobě z prášku rozmíchaný ve vodě. A problém u dlouhodobého používání primárně jenom zase tady té vlastně jednoduché stravy, když to řeknu takhle, tak je ten, že díky tomu žaludek si odvyká vlastně na to rozkládat tu složitou stravu. Teď, abyste pochopili, jednoduchá složitá strava. Jednoduchá strava je prostě, jsou živiny, které jsou vlastně v té úplně původní, nejjednodušší podobě. Takže se hrozně jednoduše střebávají. Když to složitá strava, když si dáte, dejme tomu, knedlo, vepřo, zelo, tak tam máte samozřejmě nějaké ty bílkoviny, sacharidy, vitamíny, tuky a tak dál, ale máte tam hromadu věcí kolem. Dejme tomu mouka, to jsou prostě úplně zbytečné kalorie a podobné věci. Takže vy dostanete vlastně, abyste do sebe dostali nějaký počet těch živin, tak do sebe dostanete mnohem víc ještě kvantum nějakých plnidel. Problém třeba hodně v Čechách je vlastně pečivo. Pečivo samo o sobě není úplně tak špatný, ale některý lidi prostě zblajznou denně, pravidelně prostě třeba 10-15 rolíků nebo nějaký chleba, tyhle ty věci. A za prvé je to plný lepku, a za druhý jsou to úplně prázdný kalorie, kterýma prostě
nezískáte nic dobrýho, takže asi jde o tady to. Tak, a teď se vracíme vlastně k té tekuté stravě. To je podle mě jedna z mála variant, jakým způsobem by se lidstvo mohlo trošičku teď posunout dopředu, protože výhoda tekuté stravy, kterou si namícháte, máte tady nějaký prášek, tady třeba nějaký olej, tady vodu, that's all. A to si namícháte, namícháte si přesně kolik to chcete a celý tady to spořádáte. Když si vaříte, nebo chodíte nakupovat, nebo prostě nějakým způsobem si připravujete jídlo, tak vlastně dost často ještě k tomu vzniká hromada odpadu, který je zase k ničemu, ale vy za něj platíte, za tu věc, kterou vy vlastně využijete třeba jenom ze 70% a 30% z toho je nějaký odpad, který vy nespracujete, jelikož nemáte skládku nebo kompost nejspíš, protože bydlíte ve městě, takže ani tam to nehodíte. Pokud jíte třeba jenom nějaký, dejme tomu, maso a máte rádi jenom libový, tak ještě k tomu odřezáváte věci. A tady to je všechno obrovský odpad, který vlastně generujeme jako lidstvo. Není to jenom u nás, je to absolutně všude. A přesně tohleto je vlastně ta moje myšlenka té efektivity stravy. Že podle mě za tu dobu, jakou lidstvo teď existuje, jakou tady máme technologický boom, bychom se měli zamyslet nad tím, jakým způsobem vlastně my chceme přijímat to jídlo. Jasný, pokud si chcete užít, dejme tomu, nějaký zážitek v restauraci nebo takhle, tak jasný, je to hezký a říká se, že si jí hlavně očima, je to pravda. Já s tím můžu souhlasit, protože pokud se mi jídlo nelíbí, tak i kdyby chutnalo sebelíp, tak já ho prostě nesním. Ale tohle to jsou jenom naše zvyky, kdyby už od malička jsme prostě baštili nějaký podivný kaše a nic jiného nebylo, tak je to v pořádku. Nebo takhle, je to v pořádku. Vy si na to zvyknete a nepřijde vám to úplně tak divný a pokud byste měli prostě, jo, tohle to je strava a tady to je zábava. Asi tak jako, když posloucháte muziku, tak ji nechcete poslouchat věčně na koncertu, protože je to drahý, nejdete tam tak často a jste schopni poslouchat muziku ze sluchátek nebo se reproberem. Není to taková atmosféra, nejsou tam ty živí vlastně hudebníci, ale máte ten samý content. Takže byste mě chápali. Otázka je, jak jsem říkal, není oskoušený, jak by to lidské tělo vlastně nějakým způsobem reagovalo. Doteď se vědci nebo nějaký vlastně takový typ výživový poradci nejsou často schopní vůbec shodnout na tom, jestli některé látky jsou v pořádku, nebo jsou v nepořádku, nebo jsou dokonce i špatný. Jo, to je třeba věčný boj a témata o mlíku. Jedna skupina říká, mlíko je naprosto super, druhá říká, mlíko je jakž tak šoká, a třetí říká prostě vůbec, lidi by mlíko pít neměli. Já jsem si prošel všechny tyhle ty tři varianty toho mindsetu ohledně mlíka a neřeknu vám, co je pravda. Já vám řeknu, že třeba poslední dobou mlíko nebo mléční výrobky už tolik nemusím, ale to mlíko si dám docela rád. Je tam docela dost sacharidů, bílkovin a tak dál. Záleží, jestli si berete nízkotučný, plnotučný, takže můžete si zvolit, ale ne každý má tu schopnost střebávat tu laktózu úplně dobrou. Já třeba jako malej jsem laktózu absolutně nemohl pozřít, protože pak to ze mě lítalo no prostě všude. Takže nešlo to, nějakým způsobem jsem vyrost a teďko mlíko můžu, mlíko mám rád, ale tím odbočujeme zase od toho tématu. Takže pojďme zpět k té základní myšlence efektivita jídla a proč to říkám. Třeba Češi dokonce jsou jako v Evropě jeden z nejvíc vlastně úspěšných národů v tom, že vyhazují nejvíc vlastně potravin. U nás se vyhodí přes třetinu jídla, se vyhodí. To je prostě pro mě absolutně ohromný číslo, ale pokud se nad tím zamyslím, tak já toho vyhodím taky dost. Není to tak, že bych si věci nakoupil a pak jsem je prostě házel do koše, ale prostě třeba to nezdělám a tak dál. A jelikož dneska ty potraviny nevydrží tak dlouho čerství, ať se snažíte, tak dost často nevydrží čerství. A jelikož se snažím vařit docela zdravě a z čerstvých surovin, tak prostě ty věci nevydrží. Jasný, můžu si kupovat mražené věci a
a tak dál, ty vydrží pomalu desítky let, ale mražený maso prostě není dobrý. Co si budeme povídat? Tak. A teď si vemte, že vlastně to, co vy si kupujete, to jídlo, je víceméně všechno je to hrozně levný. Jasný, máte tady nějaký výběrový kusy masa, nějaký další výběrovky, ale i vlastně průměrný občan, který bere průměrný plat, který je těžce podle mě pod průměrem, tak si může koupit hromadu jídla. Jo? Můžete si koupit kdykoliv banány, maso z různých částí světa. Prostě máte tady ryby, které se dovezou za den, prostě dejme tomu, z jakýhokoliv místa planety. A to znamená, že vlastně ta cena je neskutečně sražená. Je to samozřejmě tím, že se toho takhle prodává kvanta, ale jo, i to je prostě úplně šílený. Když si vezmete třeba jenom, co jsem koukal na nějaký statistiky, tak jenom vlastně k tomu, abyste vypěstovali jednu krávu, tak ona spotřebuje neskutečné množství, dejme tomu třeba vody a tak dál. Nebo pokud se budeme bavit o těch rybách, tak dost často na několik nebo na kilo ryby umře vlastně několik kilo jiných vlastně mořských živočichů. A tak dál prostě. Takže ta efektivita je tady neskutečně malá. Asi podle mě dost přirovnatelná vlastně k práci v korporátu, kde prostě se vytváří tak obrovský overhead, že vlastně samotná efektivita práce je tak malá. Ale v tak obrovském celku to prostě nejde jinak dělat. Takže jde o to zamyslet se vlastně spíš jako ty jedinci. No, jestli my s tím něco chceme změnit. Protože pokud budeme tvořit ten obrovský trend, že chceme všechno pokračovat tak, jak je dál, tak pokračovat budeme. A tím teď mířím na vás. Nechci vám říkat, přestaňte jíst tohle nebo tady to, vůbec ne. Ve výsledku není to moje věc. Je mi to celkem ukradený, kdo si co jí. Nebudeme se bavit o tom, co je dobrý, co je zdravý nebo tak dál, protože pro mě se takový ten pohled nebo to označení zdravý jídlo hodně liší od toho, co si veřejnost myslí, že je zdravý. A jelikož každý jako člověk jsme unikát, tak nemůžete říct, tohle je zdravý pro všechny. To je prostě totální bullshit a takhle to nefunguje. Spíš se pojďme zamyslet nad tím, jak se chceme stravovat a jakým způsobem vlastně jako lidstvo bychom se mohli pohnout, protože, jak už jsem tu na začátku zmínil, máme tady ohromný, ale ohromný technologický pokrok. A to jídlo, ta forma jídla vlastně zůstává pořád stejná. Tohleto video bude asi nějakým způsobem udělaný potom jako série, protože k tomu jídlu mám hromadu věcí, co bych hrozně rád řekl. A ještě radši bych slyšel další různý názory, protože kolem sebe většinou máte lidi, s kterými ty názory máte dost podobný. A já tady ten vlastně tyhle ty videa přes YouTube beru tak jako možnost zaprvé říct svůj názor lidem, se kterými se nejspíš nikdy nepotkám. A na druhou stranu, já si chci přečíst ten váš názor na tu danou věc, a která mě zajímá, protože, jak už jsem říkal, nejspíš se nikdy nepotkáme. A ty lidský názory jsou hrozně zajímavá věc a mě samotně o to vždycky zajímalo. A tím pádem já se ptám vás, jestli si myslíte, nebo jakým způsobem si myslíte, že by se lidstvo mělo vlastně vůbec stravovat. A jestli máme zůstat tady v tom zaběhnutém nějakém takovém koloběhu, který prostě už jedeme několik stovek let. Pomalu by se dalo říct, že několik tisíců let prostě ta strava, vaření a tyhle ty věci se prostě moc neměnily. Jasný, jo, předtím bylo méně nádobí, méně potřeb, méně mixérů a podobných nesmyslů, ale prostě ten princip, vemu věci, nějakým způsobem to zpracuju, udělám z toho obrovský odpad a pak nějakou vlastně jenom úplně malinkou část já z toho sním. A ještě k tomu živinově to taky úplně nemusí být správný. Neříkám, že to je nějaký humus, ale prostě ty živiny, který člověk potřebuje, tak dost často právě lidi, proč mají problém, že třeba přibírají, i když jí málo, tak je ten, že vlastně vůbec oni do sebe ty živiny nedostávají, takže tělo si bere úplně všechno a tím pádem se hrozně zaneřádí. Takže jak říkám,
Napište mi dolů váš názor na to, jak bychom měli jíst, nebo jak by se lidstvo mělo stravovat, a nebo jak si myslíte, že se bude třeba za 50 let stravovat, protože nějaká krize ohledně jídla určitě přijde. Nebudu se vsázet, ale věřím tomu, že taková krize přijde, protože to tempo, jakým generujeme lidi a generujeme odpad, je dost neúnosný. A rád si přečtu všechny vaše komentáře, jako vždycky mám, na ně odpovím. A pokud vás budou zajímat další videa ohledně, dejme tomu, jídla, nebo jak už točím jiný videa, recenze dost často na filmy, hry, nebo nějaký takový ty technologie a věci kolem toho, tak si tady klikněte dolů na subscribe. Pokud se vám video líbilo, tak tam bouchněte like a můžete se těšit na další video, který vyjde co nevidět. Tím se s váma rozloučím. Popřeju vám krásný večer, den nebo ráno, záleží, kdy mě posloucháte, a u dalšího videa. Čus.